Ještě teda udělám malinkatý pokračováníčko. Ještě teda udělám malinkatý pokračováníčko, protože jak jsem mluvil o výrobě zločinců, jo? Vlastně jak jsem mluvil o tom, že vytvořit nezaměstnanost znamená vlastně, že vytvořit nezaměstnanost vlastně znamená rozmnožit zlodějstvo a prostě zločince, jo? Tak, protože pro mnoho lidí se pak stalo atraktivní vyrábět drogy, prodávat drogy, jo? Distribuovat drogy prostě a tak dál a tak dál. Takže co se týče tohohle, tak samozřejmě máme tady 90. léta, které jsou brutalita. A když vlastně takhle pak retrospektivně prozkoumáváte tu legislativu, jo, tak vlastně zjišťujete, že třeba zákon, exekutorský zákon byl navrhnutý tak, že když se někdo zadlužil, což jako záměrně některý lidi záměrně zadlužili, jo, třeba je zamedikovali a záměrně je zadlužili, aby, nebo z nich třeba udělali alkoholiky, což samozřejmě podsvětí taky umí jako vyrobit alkoholika nebo narkomana nebo prostě uživatele nějakých látek, jo, nebo gamblera třeba, tak to jsou takový ty praktiky, které vlastně jako odstraňují konkurenci způsobem takovým jako neodhalitelným, dalo by se říct. Jo? A teď si vemte, že třeba exekutorský zákon byl vymyšlený tak, aby vlastně, když někoho takhle zasekali do dluhů, tak prostě tak pak mu sebrali vždycky všechno. Jo? Pak mu sebrali vždycky všechno a tím ho takhle natlačili do trestného činu. Jo? Takže z něj vlastně z těch zadlužených lidí vlastně udělali zločince a poslali je do černé ekonomiky, protože jim prostě nikdo ty jejich výdělky neochránil a jim nikdo nenechal peníze prostě na život. Jo. Takže to byla legislativa, která byla napsaná se záměrem natlačit prostě lidi do zločinu. Jo. A v některých policajtech a v některých lidech to je do dneška, jako že by exekutor měl přijít a že by měl všechno sebrat, jo, že by měl nechat toho člověka žebrat. Jenže spoustě lidem prostě nedošlo, že je to výroba, že to je normálně napsaný zákon na to, aby vyrobili zločince. To, tím jsem si sebejistý, protože takový člověk nemá na vybranou a pak jde a krade prostě, jo. Protože pakliže máte dělníka, který si za měsíc vydělá 20 000 korun na stavbě, je zadlužený a vy mu nenecháte ani korunu, tak prostě pak takový dělník jde a krade, jo. Jde pracovat na černo a jde a krade a začne se věnovat prostě zločinnosti. Takže nám tady od 90. let jenom díky tomuhle parametru nabobtnalo prostě zločin, jako nabobtnal objem zločinců ve společnosti jako radikálním způsobem. A do toho patří vlastně i ty renty. Jo? Do toho patří i ty renty, protože ta renta zase vyrobila to, že policisti neměli vysoký platy, tudíž tam vznikla šance, že budou víc zkorumpovatelní. Jo? To, že odešli od policie už skorumpovaný na renty, jo, nebo někdy i neskorumpovaný, tak ty renty jim nestačily k tomu, aby mohli žít plnohodnotný život a aby nemuseli chodit do práce a bát se, která svině, který hajzel, který ho kdy zavřeli, který ho kdy chytli, že na ně někde v nějaký práci prostě vlítne a že se tam na nich vyřádí. Což jako to je taky téma, o kterém se tady nikdo nebaví, že spousty policistů prostě má po ukončení prostě policejní praxe nebo po ukončení zaměstnání u policie pak mají strach prostě. Jo, protože vemte si, že jsou policajti, kteří za svůj život pochytali stovky zločinců a to je pro toho policajta nebo pro tu policajtku je to
obrovské ohrožení, protože to jsou sráči, to jsou zmrdi, to jsou feťáci, to jsou narkomani, prostě to jsou lidi, kteří se mstějí, jo, ve kterých to vře desítky let a jdou a pak se pomstějí za to, že někdo zavřel do vězení a vyřádějí se, ne, jako svině na tom policajtovi. Jo, takže to je další věc, která vyrobila z policajtů vlastně skorumpovaný lidi, který vlastně při výkonu zaměstnání neměli peníze, tím pádem byli tlačený do trestných činů. Po ukončení zaměstnání na rentě neměli dost peněz, takže byli tlačený do trestných činů. Prostě tady jde celá naše společnost do zločinů. A tohleto vymýšlení té legislativy, tohle vymýšlení celé legislativy, vlastně když k tomu pak zasednete, jo, tak pak vlastně, když pak pročítáte ty zákony z pohledu, a to jsem teďka vyčetl Babišovým Havlíčkovi a Babišovým lidem, že prostě to je to samý to EET, tady furt řeší peníze, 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 ale tady jde přeci o to, nejdřív zajistit to, že ten hospodskej neměl nakoupíno v lednu a neprodal v listopadu, přece. Tohle má to EET vlastně hlídat, že jo. To, že to tam někdo nenakoupí v lednu a neprodá v prosinci, prostě, jo. A až pak teprve následně potom řešit nějaký peníze, jo. A prostě jsme tady ve světě, kdy někdo tvrdí, že je pan Babiš vazal bank, a ono je právě na tomto smutný to, že to je to samý s tím stavebnictvím. Je to úplně to samý s tím stavebnictvím. Prostě tady se nezačaly stavět ubytovny ze dřeva, který by měly vyplněný zdi ovčí vlnou, která je velmi levná a velmi ekologická, a který by měly zdi z nehořelého materiálu, který se tady na severu Čech vyrábí, tady v jedné vesnice, v Bertolticích, nebo jak se to tam jmenuje, tam mají prostě továrnu na výrobu těch nehořlavých desek do takových dřevostaveb, jo, což by byl ideální materiál prostě na ubytovny, ve kterých by mohl vzniknout požár, který by zničil celou ubytovnu. Jo. Takže tím, že se nezačaly stavět ubytovny, tak tím spekulanti vlastně získali zvýšenou cenu nájmu a cenu nemovitostí, což už jsem několikrát zmínil, několikrát jsem to psal a zase si takhle, a už jsem to i nadopsal, a zase si spekulanti takhle vyspekulovali prostě zvýšenou cenu nemovitostí. To znamená, že banky vydělaly na hypotékách víc, protože nemovitosti stály víc, takže banky pak získaly víc. Jo? Takže můžeme spekulovat nad tím, jestli ten lobbysta, který to tenkrát vymýšlel, tak jestli sypal bankám, anebo stavebním firmám, anebo jestli to byl nějaký člověk, který skupoval nemovitosti a naběhnul do vlády s tím, že na tom vyvaří víc, protože samozřejmě s tím se i nese to, že když nejsou státní ubytovny, který by pojali tisíce lidí, který by pak následně snížili nájmy v celých městech, jo, a tím by vlastně se snížily i ceny nemovitostí, tak vlastně tím pádem i sociální dávky nabobtnaly, jo, protože nájmy se zvedly, to znamená, že sociální úřad nebo pracovní úřad, který vyplácí prostě příspěvky na bydlení, tak tam se ty náklady zvedly, jo, a to jsou všechno peníze, které tečou takhle do toho soukromého sektoru. Jo, a teď si vemte, že tady, když pak u toho sedíte u legislativy a takhle to pročítáte a takhle se pravdy dočítáte, tak zjišťujete, jak tady od 90. let ty svině navystavili prostě svět, který netuší, proč se chce sjet. Jo, takže když pak u toho sedíte lidi, tak si pomalu říkáte, sakra, to musí být. Ono by snad bylo levnější vzít každou tu svini, vrazit jí milion měsíčně a poslat jí do světa, běž, prostě, tady máš milion měsíčně a běž normálně z vlády, takhle tady máš milion měsíčně, běž a už přestaň škodit, prostě, jo. A říkám si, proč neumí
proč neumí občan český takhle z vlády lidi vodit prostě. Jo? Takže mně se strašně nelíbí to, že tady se vůbec tohle nediskutuje. Tady se vůbec nediskutuje, že ty svině takhle vystavili legislativu a že vlastně vyrobili z obyvatelstva zločince, vyrobili z policistů zločince, vyrobili z lékařů zločince, vyrobili prostě ze spousty lidí, vyrobili zločince a že to je ten jejich kšeft, to je ten jejich biznis. Nelegalizace drog, používání, jak se to říká, teďka mi to vypadlo to slovo, podsvětí, jo, používání podsvětí na špinavou práci. A prostě není to téma pro legraci. Říkám lidi, budu rád, až se tady konečně schopí lidi, kteří na to po právní stránce mají, kteří to dají a kteří tak tyhle ty svině ubodají, kteří prostě půjdou do vlády a řeknou, tenhle ten zákon tady prostě vytváří, tady prostě zločince a ten zákon je potřeba prostě zlikvidovat. Jo? A budu strašně rád, až konečně se tady do tohohle právního boje někdo pustí a až se chyby nedopustí. Takže, nebo až se někdo do tohohle právního boje pustí a až se chyby nedopustí. Takže lidi, tohle je vlastně k tomu našemu skurvenému státu, k tomu vlastně, který skurvisni nám to tady skurvujou a vlastně, že nám to tady všechno kurvujou, jo, a vlastně, že to jsou lidi, kteří neumějí jako vymyslet produkt a začít exportovat do světa. To jsou jako paraziti, kteří prostě jenom vysajou svoji oběť a ta oběť pak zemře. Jo, takže to nejsou žádní lidi, co se týče z pohledu intelektu, jako to nejsou lidi, kteří by naší zemi táhli jako do bohatství, ale to jsou lidi, kteří jako táhnou jenom bohatství jako na svou stranu. Jo, takže já jsem teďka asi na nestranu. Takže lidi, doufám, že vám některým tohle dojde a že ve vás to starý myšlení pojde.